funguje? Dobrý den, dámy a pánové, máme tu nové video a dneska z Bed Wars už jsem dlouho nenatáčel, takže jdem něco hned natočit. A taky už jsem hodně dlouho nehrál Minecraft na počítači, takže to musím trochu obnovit zase. Vezmeme nějaké železo a ne, do česky ne. Jsem v tom zmatený úplně. Vezmeme vlnu nějakou a tady tu mapu nesnáším, protože většinou tady padám do voidu vždycky do prostřed. Takže možná to potom zastavíme. No, ale když si budu dávat pozor, tak by se to nemělo stát. Musíme co nejlíp obestavit postel, potom koupíme nějaké lepší bloky a no a chtěl jsem říct, že vyjde nová série Survival World, kde prostě budeme hrát survival, budeme mít nějaký svět a budeme to hrát. No, takže jedna z těch věcí teda je, že tady to zastavím asi, tak nějak z té základní části, ať tam nespadnu. Tam nejde položit, aha, tak se je blbé. No, ale je tady i dobrá stránka téhle mapy, protože vy, když vylezete sem nahoru, tak tady to musíte zastavit, tady nespadnete a tady taky. Ale teď můžete stavět úplně dobré mosty, které jsou vysoko, jako kdyby, takže a vedou z našeho týmu a nemůžete na ně jenom tak prostě skočit, nebo já nevím, když máte jako most, tak prostě na něho se lehce dostanete, ale tady na ten musíte jít někam, nebo někam, jako k nám, nebo prostě někam jinam, že jo, ještě, já nevím, přežiju to? Jo, dobré. Takže, tady je věcí. Co? No, tak. Koupíme potom meč nějaký, až budeme mít na toto. Zlato. Dobré, máme na meč. Tak, vezmeme meč. A no, půjdeme asi se podívat na nějaký jiný tým, no. Zastavíme ten most, co jsme začali a jdeme na to. Já moc jako Bed Wars, dejme tomu, neumím hrát. A to z toho důvodu, že neumím fightit, neumím PvP, nikdy mi to nešlo a neumím to prostě. Ale lidi už mají zničenou postel, tak to vypadá dobře docela. Kde jsou, jo, tam jsou hned, no, tak to je ještě víc ideální. Tak já postavím tady most. Aby jsme se k ním mohli dostat. To by bylo dobré. Kdyby jsme je zabili všechny. Já moc neumím fightit, takže nevím, třeba se mi to nepovede, jo, ale... No, musíme to zkusit, že? Tak co? Běží někdo za mnou? Ne, najdeme někdo pomoct. Už jsou dva týpci jenom. A já nechci, ať přijdeme i my o postel, takže možná bychom ho měli trochu vylepšit. Tady je blbě, že nám někdo vleze na ten horní most, tady se lehce může vystavět z toho. A už se tady zabíjejí, finál killy. Žlutý už je jenom jeden. A je tu... A nevšimla si mě očividně asi. Čekej. Zkusím, no já mám málo hapek, já se asi dohealuju první. Jsem skočil, to nebyl moc dobrý. Nápad, fajtěj. A už ho zabili, já jsem si chtěl vybrat hráče a mít finál kill. A tady to asi chcípnu, no. To nevypadá moc dobře. No, takže, jdem pokračovat v mostu asi. Nebudeme se tady zabývat tady tím. Kamo, to je knockback jak... Halo? No, já jsem to říkal, že to neumím, no, bohužel. Se nedá nic dělat. No, most máme, takže musíme koupit věci zase. Tyjo, to toho je teda. Koupíme další dole a nějaké bloky zase. A týpek asi jsem po něm šel, no, tak po mně šel taky.
to oplatil. No, já jdu nahoru na cestu teda. Tady jako na most, jo, nemyslím na cestu. A tohle bude asi delší video, nevím, proč jsem to neřekl dřív, ale napadlo mě to až teď, že tohle bude asi delší video, protože Bed Wars trvá dost dlouho to dohrát, nebo já nevím, někdy máte štěstí a dohrajete to hned, ale většinou aspoň mě teda, to trvá dlouho a tu je týpek a to se mi moc nelíbí teda. Protože on se na mě hodí. No to jsem v záchodě teda. Aha, tak nejsem dobré, v pohodě. No, ale on tak na akce, na něho. Co jsme v záchodku. To je kdo? Co to? Že mám kill? Ne. A kde je? Kde je ten týpek? Halo? My jsme ho zabili, asi ho někdo zabil. Jo, já jsem mohl mít tak dobrý kill. On měl 3 hápka doslova. Já jsem mu nedal ani hit, chápete to? Já třeba ne. Já bych chtěl fightit, ale Blue Bed was the brain upper by. Ty červení, ty vole, ty na to jdou, ale to jsme měli jako něco s tím udělat, ty červený k nám. Problem. Big problem. Dobré. Pohled. No, co? Čekej. Jo, dobré. Kamo! Jako... Dělej si ze mě srandu, doufám, teď. Že jo. Kamo, doslova. Tam byla jedno blokování. Nemám slov. Doslova, já jsem... No tak to byl lucky. Nevím co. Já jsem tady jako doslova šel a říkal jsem si boom, ale to byla prostě pastička na blbečky, že? A já jsem byl ten blbeček, který se do nich chytil. No to jsme se zasmáli. Vezmeme diamondy, sice já vám jako řeknu, že popravdě nevím, k čemu ty diamondy jsou, protože doslova tady v tom jednom blbém shopu. Pozor, pastička na blbečky. Jako vážně? Tak já nemám asi ani parkour. Ne, ale já jsem dobrý parkour hráč, ale prostě dneska asi nevím. Dneska nemám svůj den, no. Tak to je dobrý, fakt. Týpek to hromadí, já chci kámo taky něco, ne? Já chci taky nějaké blocky. Tak to není moc ideální. Musím ho zabít. Tak to se mi povedlo teda, no. Tak. Já nevím, to by bylo z dnešního videa vše. Ahoj.